Trošku ozobí, nemá a ještě prsa. Tak, ještě jsou lepší krka v bílu. Tak, vynikající. No, ono, je to třeba jenom nasazení. Ano, ale už zápe. Jo? Ale vždy se nejlepší. Je to pětkový holand. Je to pětkový měřen. Já bych se mi vydal hodce. Já bych se mi vydal hodce. Já bych se mi vydal hodce. Tadyhle je taky rozvázná voliéra. Tadyhle je taková letra. Někdo nedokal. Kdo to tam? Tadyhle. Nemáme, máme jenom názvy. To je dole. Tak se běžte rádi. Vy jste dělali?